Tak aby jsme pořád nepočítali takový nějaký divný příklady, tak mě napadlo, co si spočítat objem téhleté nádrže. Tak jo, takže co já budu potřebovat? Budu potřebovat hloubku. Hloubku náhodou vím, v průměru je to asi 1,20 m. No a teďka potřebuji ještě šířku a délku, takže jdem na to. Tak počítám s tím, že budu dělat kroky asi dlouhé 1 m, takže z toho budu vycházet. Tak, jdem na to, jdem to změřit. Tak jo, tak já jsem se snažila změřit rozměry té vodní nádrže. Vyšlo mi, že má tvar kvádru, takže já si tady ten kvádr takhle načrtnu. No, doplním si tam ty jeho rozměry. To znamená hloubku, já jsem říkala, že to má přibližně 120 cm. Tak na šířku mi vyšlo přibližně 10 metrů. No a na délku vyšlo, že to má 15 metrů. Je otázka, jestli jsem opravdu dělala metrové kroky, ale tak zhruba. No a co dál? Takže můžu vypočítat objem. Tak objem značím velkým tiskacím písmenem V a jak ho vypočítám? No všechny ty tři rozměry mezi sebou vynásobím. Tak jednak já si teda nejdřív označím, takže A, B a C. Vím, že teda objem vypočítám v tomhle případě jako A krát B krát C. A tady mám jeden jediný problém a to, že tu hloubku mám v centimetrech. Takže 120 cm si potřebuji převést na metry a to je 1,2 metru. Tak teď už mám všude stejné jednotky, takže tam můžu dosadit. Takže 10 krát 15 krát 1,2. Tak když to dopočítám, 10 krát 15 je 150 krát 1,2 je 180 metrů krychlových. A ten objem bychom ještě mohli vyjádřit v nějakých jiných jednotkách. Takže když nám vyšlo, že objem té nádrže je 180 metrů krychlových, tak když to budu chtít třeba převést na hektolitry, tak nejprve to potřebuji převést na litry a litry... Jeden litr je vlastně to samé jako jeden decimetr krychlový, takže metry krychlový na decimetry krychlový převedu tak, že to vynásobím tisícem, to znamená přidám 3 nuly, tak mi vyjde, že je to 180 tisíc decimetrů krychlových. Já dám do závorky litrů. No a teďka na hektolitry. Vím, že jeden hektolitr má 100 litrů, takže 180 tisíc litrů vydělím stem a vyjde mi, že je to 1800 hektolitrů.